Yeah.
nevím, dřív než bude bílej den. Já bych je ven nehnala, jen kdybych se nebála. Já bych je ven nehnala, jen kdybych se nebála. Pán náma lehce spí, jak se hnu, všecko ví.
Já přiběhnu jarní máky, peru, peru, ostudáky, pomníkají modro oka, peru, peru, u potoka, tralala. Pomníkají modro oka, peru, peru, u potoka, já přiběhnu jarní máky, peru, peru, ostudáky, tralala. Dětek vedou snud slíčka, peru, peru, u lipníčka, bratouchy nás na tou venku, peru, peru, pro paneku, tralala. Pytlák se ho vždycky bál. Co se děje? Les mi hoří, nebo řádí kuli, čoři, že by pytlák lesní pich, já tu meškám v pantoflích. Klidně si zůstaňte v domácí obuvi, klukům to nevadí, dívky vás omluví. Máme výborný plán, tímto jste k němu zván. Dejte nám stromů pár a dejte nám je třeba jako dar. Sekerečku vem a zatni, co pak to jde? Strom je státní, zadarmo se nezíská, z toho koukaj želízka. Slibuju za kluky, slibuju za holky, za každý strom dáme 100 malých do školky. Tomu já říkám plán. Thank you.
Svičinskou základní uměleckou školou spolupracujeme už od 15. května roku 2014. Není to z mý hlavy, našel jsem si to na YouTube. A ta spolupráce začala menšíma projektama, i když ta u Zušky nevím, teda jestli se dá říkat menší a větší projekty, protože jičenská Zuška, ta jede jenom ve velkém, ta malý projekty nedělá. Ale od roku 2016 začala ta spolupráce jako intenzivnější, protože Zuška začala dělat opravdu takový ty megaprojekty. Tak musím říct, že abych neurazila ani jeden projekt, který jičínská Zuška vyprodukovala, tak nechci vypíchnout jeden jediný, protože všechny projekty, které jsme s jičínskou Zuškou zažili, byly, musím říct, opravdu jedineční. Protože prostě to, co ty malí i velký děti předvádějí, tak je to úžasný a ta spolupráce prostě s jičínskou Zuškou je úplně něco jiného, než běžně děláme a je to prostě pro ně radost spolupracovat. Takže jako jeden projekt mě hodně zasáhl u srdce a možná mě dojímá, i když bych o něm asi mluvila. A byl to projekt, na kterém jsme se i produkčně podíleli a to bylo výročí 100 let republiky. Bylo to neskutečný a myslím si, kdo na tom představení byl, tak zažil opravdu neopakovatelnou atmosféru a to byl projekt opravdu, který chytil nejenom mě, ale možná všechny občany Jičína za srdce. Takže tenhle projekt bych asi vypíchla nejvíc, ale jinak všechny projekty jsou úplně opravdu jedineční a jsou super. No tak běžně při natáčení moc nevnímám do detailu ten děj, co se před kamerou děje. Hlídám si spíš takový ty technické věci, jako je ostrost, abych měl správně zaostřený obraz, aby to bylo správně komponovaný a aby byl obraz správně exponovaný. Ale tohle platí u třeba firemních videí, když děláme, ale neplatí to v případě Zušky, protože tam samozřejmě během toho, teda, že musím teda ostřit, exponovat a komponovat, tak mě to i přes ten hledáček vtáhne opravdu do děje a občas se stává teda, že se i oko zasazí a pak právě mám problém s tím ostřením, abych to doostřil přes tu jednu slzu třeba, co tam občas je. Tak já rozhodně přes hledáček kamery prožívám to, co se děje při představeních a vystoupeních jičínské Zušky. Jak už jsem zmínila, jsou to neuvěřitelné zážitky, takže mě to vtahuje hodně moc do děje a není to jen pracovní přístup a mě ta slza opravdu kolikrát ukápne i při tom natáčení. Tak těch historiek by s jičínskou Zuškou bylo asi nepřeberné množství, protože ta spolupráce, jak jsem už zmínila, je výborná, takže těch historiek příjemných je moc, ale vypíchla bych jednu na začátku naší intenzivnější spolupráce, když jsme přijeli na jejich soustředění na prostřední mlýn a když jsme s manželem šli tou chodbou do toho sálu, kde orchestr zkoušel, tak místo hudby zněl intenzivní a velice výrazný hlas paní ředitelky, která tam nikomu velice nahlas teda domlouvala. Nevěděli jsme teda, co se děje, tak jsme báli jsme se trošku vstoupit, aby jsme třeba neskytali něco i my. Pak jsme se odvážili a později jsme se teda dozvěděli, že to bylo na jednoho žáka, který si během zkoušení dovolil odskočit na občerstvení, respektive a konkrétně teda pro štrůdl a od té doby teda ten klučina chudák měl přezdívku štrůdl. No, takže to byl takový úvod do naší jako intenzivnější spolupráce s jičínskou Zuškou. Tak já rozhodně Buchty s tvarohem. Já rozhodně Povidla.
Thank you.
a zvlášť holubů stával v údolí mém starý dům. Ptáků houf zalétal ke krovům, měl jsem rád holubých křídel šum. Vlína dívka jim házela hrách, mávání perutí míří prach. Ptáci krouží a neznají strach. Měl jsem rád starý dům, jeho práh. Hledám dům. Thank you.
Takže, tady to je, projdi si to prosím tě, ať zas nedochází k nějakým trapným omylům. Jo, takže já čtu to tvoje. Jasně. Jo, výborně. Prosím tě, když je tam R s háčkem, tak to se čte jako Ř. Aha. Promiň. Ředitelka Komárková hostem nočního mikrofóra na Českém rozhlase. Kontinuálně probíhá očkování učitelského sboru. Online koncerty... Tak já nevím. Emma Mele Maso tam chceš, nebo co? Lodyha, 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 lodyha. Já to nebudu. Já to s tebou prostě nebudu. Končím! Čau! Ředitelka Komárková hostem nočního mikrofóra na Českém rozhlase. Kontinuálně probíhá očkování učitelského sboru. Online koncerty lámou rekordy bla bla bla. No jsme si řekli, že to uděláme opačně. No a proto čtu to svoje, víš teď, jako a měla bych to číst opačně. Nedik, to není pravda, tak počítej. Ty, já, a ty, ty čteš já. Očkování, já nemůžu číst tlustou kroupu. Jo, ale tam je ještě ten začátek, když někdo je musí uvítat, takže takhle to je vlastně správně. Hele, já to nebudu dělat. Ředitelka Komárková hostem nočního mikrofóra na Českém rozhlasu. Kontinuálně probíhá očkování učitelského sboru. Online koncerty lámou rekordy sledovanosti. Tlustá kroupa ke zhlédnutí na YouTube. Narozeniny učitelského sboru. Proč se směješ? Čemu se jako směješ? Děláme to po pátý. A zase kvůli tobě! Ale povedlo se mi to. Já to nebudu dělat. Já to s tobou nebudu dělat. Tak ne! Odcházím! Ředitelka Komárková hostem nočního mikrofóra na Českém rozhlase. Kontinuálně probíhá očkování učitelského sboru. Online koncerty lámou rekordy sledovanosti. Tlustá kroupa ke zhlédnutí na YouTube. Narozeniny učitelského sboru. Dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás u dalších zpráv naší základní umělecké školy se Simonou Tlustou a Janem Riznarem. Uděláme se inventuru, je tu paní Komárková? Tak můžeme začít. 26. dubna byla hostem nočního mikrofóra Tomáše Vacka na dvojce Českého rozhlasu naše paní ředitelka Jaroslava Komárková. Jak vzpomíná na léta v Jihočeské komorní filharmonii, kolik jejich žáků se dnes věnuje hudbě profesionálně, nebo co na své profesi miluje ze všeho nejvíc? Nejen to se dozvíte, pokud si pustíte podcast, jehož odkaz naleznete v popisku pod videem. Po celé republice probíhá mimo nejstarší populace i očkování ohrožených povolání, jako jsou krom lékařů, policistů a hasičů například i učitelé. I nám tedy byla tato možnost nabídnuta a v drtivé většině se jí snažíme využít. V současné době na nás postupně dochází řada a proto prosíme žáky a rodiče o maximální schovývavost s naším mentálním vědomím. Zatímco některé kantory po vpichu pouze lehce pobolívá paže, jiní jsou místy na pokraji sil, píší závěti a často i nahlas volají po posledním pomazání. Většinou však takový stav netrvá déle než pár dní a nakonec veškeré nežádoucí účinky odezní a v podstatě se vše vrátí do normálu. Čtyři z deseti našich online koncertů prolomily magickou hranici přes 1000 zhlédnutí. Vůbec první koncert odvysílaný v premiéře 2. února letošního roku aspiruje dokonce ke 2000. Moc si vašeho zájmu ceníme a za to, že se koukáte, děkujeme! Se skupením slavné zpěvačky, blondýny a moderátorky v jedné osobě Simony Tlustyjové s panem učitelem Jiřím Kroupou vznikl jedinečný a nikým neočekávaný projekt s pracovním názvem Tlustá kroupa. Tento nevšední tandem svým provedením slavné písně Znám tu louku voněvou aspiruje nejen na rekordní sledovanost na YouTube, ale také může snadno konkurovat klipům takových ostřílených borců, jako je například Duo Yamaha, Eva a Vašek
Trio Casio, Jadranka, Midiband a jiným na nejsledovanější televizi v Čechách, kterou je bezesporu Šlágr. Ostatně posuďte sami v odkazu pod videem. Při natáčení videoklipu oba aktéři místy nasazovali i vlastní život. Upozorňujeme tedy, že video není pro slabé povahy a některé záběry mohou být drastické. Toto? Ne, to tam je to těžší. Vede cesta skrze humna, cesta sama jáma. Paní ředitelka Jaroslava Komárková oslavila 7. května společně s vedoucí tanečního oboru Alenou Ličkovsky dohromady krásné, ale nijak zvlášť kulatě zajímavé 94. narozeniny. Oběma dámám přejeme za celý kolektiv pevné zdraví, štěstí, životní pohodu a za 3 roky se těšíme na jejich společnou 100 a tímto posíláme krásnou písničku. Holky mají narozeniny, my máme přání jediný, štěstí, zdraví. Tak, to by bylo pro dnešek vše. A za 14 dní opět na viděnou. Na viděnou.